Hustý radio Alfa 5.4 a je to vstup na 1.4 a zlet. Neznám vůbec ten... Jo, jasně, rozumím. To je úplně jiná liga, no. Vlastně teď zrovna tady máme štěstí. V podstatě úplně zadarmo stoupáme. Stoupáte tady, no, je tady takovej malinkatej stoupák, metřík, metřík a půl, půl metřík, což nám bohatě stačí. Tohle letadlo je dělané na 600 kg, teďka využíváme jeho maximální zletovou hmotnost a to, co teď sletíme, nám dává příroda úplně zadarmo. Teď je vlastně zadarmo. Vlastně. Teď nespalujeme ani volt, nespalujeme vůbec nic. Je to nějaký spojený s tím důvodem, proč se dávali ty elektrické motory, že třeba je vhodnější ta elektrika do toho kouzelnějšího motoru? Rozhodně, protože já na ten horizont potřebuju
skoro 2,5x méně energie než ten normální motorový letoun. Takže já vlastně na stejnou baterii vydržím 2,5x déle. Což je vzhledem k hmotnosti baterie obrovský bonus. Proto dneska Boeing a všechny ty moderní velký dopravní letadla mají relativně štíhlý křídla a dlouhý křídla. Dělají se i z kompozitu, Boeing to je takový průkopník na tom. Za prvé, aby měli vysokou pilotavost, no samozřejmě ono je to i pohodlnější, právě jak to pohodlňuje ty kontrole. A asi taky to šetří palivo, že? Určitě, určitě, no samozřejmě. Pro ně je to asi ten nejdůležitější důvod, že to šetří palivo. Takže chtějí, aby jsme přistáli s motorem. Takže já takhle představím ten. Proud vzduchu nám ho roztočí, ale já ani nebudu dávat žádný výkon, prostě poletíme takhle. Čili to teď roztočí jako jenom proud vzduchu, přesně tak. Teď bychom hypoteticky mohli regenerovat. Ale nebrzdí to letadlo třeba na hranici pádavky rychlosti? Na hranici pádavky to nebrzdí, ale samozřejmě... No teďka je vidíte, jak to klesá, tak já přidám. Ale samozřejmě, že je lepší... Chcete plavtit nebo letět bez motoru, tak je prapor, to je tolik prapor. Ten disk tý vrtule samozřejmě je brzda. Studio Alfa 5-4 a bude to z pravého brzdu na finále dráhy 1-4. Těma brzdícíma štítama si vlastně korigovat cestu, rychlost klesání. Takže místo, abych přidával nebo vydal plyn, tak já si vlastně tím odporem toho letadla budu takhle zvyšovat nebo snižovat tu rychlost. Takže plavky nám dobře spát a tohle nás... Přesně tak. A tohle nás jakoby brzdí a zvyšuje to tu vertikální složku rychlost. Když je zavřu, poletíme dál a rovně, když je otevřu, tak krásně přistane. A takhle se dá přistát i bez motoru, jo? My jsme vlastně neměli žádný výkon, kdybychom tu vrtuli nechali v praporu, ale pozemní tým poprosil, aby to nevypadalo, že máme poruchu. Jo. Děkuji.